Nerudově ulici v Chebu už je všechno připraveno na zahájení utkání mezi domácím týmem a hostujícím celkem z Hradce Králové. Makryš, sympaticky vekeně. Zatím dělá velké problémy. No, ale forehand má ještě lepší Antonín Gavlas, co se teď potvrdil. Vlastně rotaci míčku přefalšuje pomocí boční rotace. Má situaci pod kontrolou. No a pak se může pouštět do takovýchto výměr. Dobrý timeout. Nádherná práce Jana Mokrejše. No a zapětí další. No, ale ten Gavlas ukázal. Neuvěřitelně. Se prostě nedá chytat. 9-5. A další nádherná výměna. A hostů, pardon. Střílený servis mu vyšel. Na zápětí druhý bod. Nádherná koule. Ho dotáhl. Tak by se mu teďka třeba hodil více. Nádherná výměna. Českého hráče. Krásná výměna. Extrémně dlouhý a vyrovnaný zápas s Oleksandrem Timofejevem z Hodonína, kterého nakonec... No, si Ondřej je pak u míčku zbytečně až napřed. No, ale tohle je neuvěřitelně zkušené. Nádherný úder Rana Janovského. Mám deficitu. Janovský neuvěřitelně mění tempo hry. Zetí jak... Ondřej Květon to nakonec dotáhl, i přesto, že se musel protrápit tím čtvrtým setem, ve kterém vedl 7-3 a ztratil jej, tak nakonec ukázal v koncovce pevnější nervy a vítězí 11-9 v pátém.